s kamerou. Oba bratři se vydali do italského městečka Darfo Boario, přivezli si medaile. Bratři Zdeněk a Adam Koubkovi patří v tomto sportu k velkým světovým nadějím. Mladší Zdeněk má doma z mistrovství světa zlato. Za sportovním úspěchem je talent, ale také systematická práce v přípravě. Na začátku tréninku začínám lehčíma věcma, abych se trošku rozjezdil a postupně to zvedám, až pak na konci jezdím ty největší bomby. A teď máš zlatou medaili z mistrovství světa. Jaké máš další plány? No, tak jsou 2 federace z toho mistrovství světa a dostal jsem to jenom z jednoho, takže chci určitě i z toho druhého. Naprostou většinu věcí se naučili právě tady v bike trialu pod vedením Dominika Pufra. Tady je nádherný areál právě proto, aby získávali další zkušenosti. V trial parku Ústředního automotoklubu mají šikovní sportovci téměř neomezené možnosti. Především díky tomu se mohli posunout na vysokou sportovní úroveň. Park je unikátní zázemí, kde mohou pravidelně a bezpečně trénovat. To se odráží na úspěšných výsledcích. I na zisku bronzu na mistrovství světa vybojoval ho starší Adam. Asi před 5 lety tak můj kamarád tak mi ukázal právě trial a mě se to velice zalíbilo, takže jsem se rozhodl, že to zkusím a jsem u trialu už 5 let. No zábava je to veliká, ale je to i adrenalin a je to nebezpečný sport? Je to nebezpečný sport, ale ne zase tolik, protože tady není taková rychlost a jakoby, když umíte padat, tak když umíte odskakovat, tak je to bezpečný sport vlastně. A teď máš bronzovou medaili z mistrovství světa, jaké jsou další plány? Další plány, no tak nejlíp tu zlatou medaili, no. Velké sportovní sny si oba bratři budou plnit postupně. Už teď baví nejen diváky sportovních akcí. Připravili novou exibici, na které ukazují, co se naučili. Ta docela klidně může být atraktivním doprovodným programem pro kulturní, sportovní nebo společenské akce. Kamil Jáša, Jihočeská televize. Ode mě už je